Kuchař na jižní, Štěpán Zabloudil s Martinem Pecinou. Tyhle ty borce, protože to samozřejmě nejsou žádní nováci. Pánové už tady byli dvakrát vždycky hodně vysoko. Štěpáne, jaký bude ten letošní čtvrtý ročník? Zdravím tě a vítám. Ale taky tě zdravím, no tak já doufám, že hlavně dojedeme všichni do cíle, poněvadž se vám přísluší druhá, respektive v podstatě čtvrtá RZ, je opravdu krásná, velmi těžká, uklouzaná, útělistý, je tam Mac Horizonty, bude tam vítat Lucenta. Takže se na to těším, takže především si přál všem posádkám a jim jsou, aby dojeli do cíle zdraví. To je moje největší přání, aby to jsou zdraví. Právě, abychom si to užili.